Ne! Ty hajzle! Pojď dovnitř. Ten vlevo. Vlevo. Tohle byl Myškinův nápad, co? Jistě. Je rychtář. Eržiko Nikita byl hledaný zločinec. Můj manžel jenom zajišťuje kradený majetek. Tvůj domov. Zaplatili jsme za něj. Ale čími penězi? Silný. Nikita ho zbožňoval. Lesio, tohle mi nemůžeš udělat. Nemůžu ztratit střechu nad hlavou. Ne teď. Tohle přece musíš pochopit. Jako matka. Potom všem. Potom, co mi tvůj manžel vzal, nepomůžu ti, Eržiko. Lesio! Už jsem se rozhodla. Nemám kam jít. Tohle je můj dům. Víš, kdy je nejtěžší někoho zastřelit? Když se ti dívá přímo do očí. Obzvlášť, když nemáš nabitou zbraň. Slažte ji. Trčí! No tak ne! Stůj! Pupe, stůj! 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 Vrať se! Já jsem jí strefil. Minul si zabili pád. Vracíme se.
Měla si umřít. Ale možná, že sráz není tak strmý, jak se může zdát. Střelili mě. Ne. Tebe, moje děvče. Nikdo střelit nemůže. Ne. Dokud nosíš v sobě jeho syna. Chrání tě stejné kouzlo jako tvého muže, Eržiko. A ještě jedna věc. Co myslíš? Kterou přízi mám použít? Po tamhletu? Jak jsem si myslela. A teď se probuď. Nenašli jsme tvoje tělo. Chci zpátky věci po Nikitovi. Spálil jsem je. Všichni ze vsi s tím souhlasili. Tak chci zpátky svůj domov. Nechal jsem ho zbourat. Všichni ze vsi s tím souhlasili. Tak chci peníze. Jsi obyčejnej lupič, co? Za tohle budeš viset. Chci jen zpátky, co mi patří. Dělej! Pravej šuplík. Měla jsem takový strach. Ráno Byla to naže. pošli pro Danka. Tohle musí skončit, Myškine. Rozhodl jsem se. Kde se potloukáš? Je před svítáním. To je moje věc. Máš už plán, jak to vyřídit s Eržikou? Co s ní chceš? Chci ji vidět mrtvou. To nebude tak lehký. Zabiješ sekerou dospělýho chlapa a těhotná ženská je pro tebe problém? Schovává se někde v lesích. Vemeš pár chlapů. Udělám to sám. Na to zapomeň. Je ozbrojená a nebezpečná. A druhou šanci už nedostaneš. To nedostane nikdo. Myškine. Chci to udělat sám. Je to rozkaz. A jaký mám asi najít, když mi za zády bude drupat celá jednotka? 3 chlapy. 2. Dobře. Ale jestli ti zas proklouzne,
budeš po zbytek života drhnout podlahu na stanici. Eržiko? Vím, že tu jsi. Nechci ti ublížit. Nelíbily se ti květiny? Poslal tě Myškin, že jo? Přišel bych stejně. Abys mě zabil? Jako jsi zabil mého muže? Kvůli tomu tu nejsem. Tak kvůli čemu? Chtěla jsem zapomenout. Chtěla jsem začít nový život, ale vy jste mi nedovolili ani to! Chtěli jste mě vidět trpět. Tak co má ženská jako já dělat? Jen jsem si vzala, co mi náleží. Nikdy jsem nechtěla víc za to ty. Ty jsi hnusnej zrádce. A vrah! Já vím. Mohl si umřít. Co uděláš, když se vrátí? Nevrátí se. Danko a jeho chlapi to s ní brzo vyřídí. A kdyby přece? Podělal jsem to, jasný. Udělal jsem chybu a chtěl bych to vzít zpátky, ale nejde to. Ber. Nic jsem neutratil. Nech si je. Co chceš dělat? To hodláš zase krást? Mám svoje peníze. Odejdu a začnu nový život. Nebude to stačit. Do konce zimy chcípneš hlady se svým děckem. Vezmi si je. Vezmi si je a zmiz odsud. Nikdy se nesmíš vrátit, jasný? Myškinovi řeknu, že jsi mrtvá, že tě sežrali vlci. Víc toho pro tebe udělat nemůžu. Dej jí ještě jednu šanci. Poslední. Odpust, Eržiko. Máme stopu. Tudy.
Nic nevíte. Sráz není tak strmý, jak se může zdát. Nikdy mě nechytíte. Ona to schytala. Za dobrý pád. Já jsem jí zabil. To ty? To všichni.